natáčel. Za ním další T-34, tentokrát ve značení 2. ukrajinského frontu 6. gardové tankové armády 5. gardového tankového sboru 22. který přijel 10. května 1945 k nám do Rokycan na město do demarkační linii. Není to přímo tento tank, ale značený na další připomínky tank, který přijel do Rokycan 10. května 1945.